Hned na začátku bych vám chtěla říct, že adresa bytu je tak trochu zavádějící. Byt totiž není přímo na hlavní třídě, ale zhruba 50 metrů od ní, v boční ulici, kde je daleko větší klid. Podívejte se na jeho přesné umístění. Dobrý den, vítejte na prohlídce. Tento dům je na velmi strategickém místě. Z jedné strany má městský park, kde můžete v klidu relaxovat, a na druhou stranu je na dohled nádraží a Rušná ulice s obchody, zábavou a hlavně odtud se všude dostanete. Zastávky městské hromadné dopravy a meziměstských autobusů jsou přímo u domu. Na vlakové nádraží jste pěšky za 5 minut a možná by vás mohlo zajímat, že v nedalekém parku je škola, školka i spousta sportovišť. Byt je v prvním patře s balkónem rovnou nad vchodem. Má samostatnou kuchyň, samostatnou toaletu a 2 samostatné pokoje. Spolu s polohou je proto velmi vhodný i k pronajmutí. Byt je v původním, ale renovovaném stavu. Má velká nová okna a kuchyň prošla rekonstrukcí. Je vybavena plynovým sporákem a novou kuchyňskou lýkou se spíží, která skrývá malé tajemství. Na podlaze je příjemné linoleum šedé barvy, které přechází i do chodby. Odtud jsou vstupy do všech místností. Menší pokoj zdobí francouzské okno s balkonem a pod lidem se v obou pokojích skrývají parkety. Větší pokoj s téměř 19 metry čtverečními nabízí spoustu úložného prostoru nebo podobně, jako naznačuje současné rozložení nábytku, rozdělení místnosti, například na ložnici a pracovnu. Ovšem jsou zde i jiné možnosti. Byt nemá nosné stěny, a tak jednoduchá změna umístění dveří vám zajistí moderní a pohodlné bydlení. Například takto získáte prostor pro velkou kuchyňskou linku, dětský pokoj se v noci změní na 2 samostatné místnosti a na chodbě vám vznikne skrytá šatna. Koupelna by se jistě dala vylepšit, ale je celá funkční a současnými uživateli pečlivě udržovaná. V tomto bytě je velmi pohodlné a levné bydlení. Byt má dálkové topení, připojení na optický internet a sklep. Fond oprav je zde velice nízký a proto celkově, včetně záloh na teplo z opatovic, vodu a ostatní služby, dáte měsíčně pouze 3300 Kč. Dům je zateplený, má nové stoupačky, je velmi pečlivě udržovaný a za domem je vyhrazené parkoviště pouze pro obyvatele domu. A co říci na závěr? Snad jen to, že dům je tak trochu stranou od hlavní ulice, takže je to tady poměrně klidná zóna. Přijďte se podívat, přijďte na prohlídku.